Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u naší závěrečné prezentace. Jsme žákyně 9. C základní školy Bílovice nad Svitavou. Mé jméno je Julie Vosková, vedle mě stojí Magdalena Masaříková a Johana Grundová. Dnes bych vám chtěli představit příběh naší pamětnice, paní Jitky Cívkové. Paní Cívková se narodila roku 1940 v Lanžhotě, ale většinu života prožila v Bílovicích nad Svitavou. Rané dětství paní Cívkové bylo válečné. Nejdříve měli strach z častých útoků německých vojáků, ten pak ale vystřídali obavy z často oplých Rusů, kteří přišli oblast osvobodit. Po konci druhé světové války se s celou rodinou přestěhovali do Bílovic nad Svitavou a paní Cívková nastoupila na stejnou základní školu, kde dnes studujeme i my. Šťastná studentská léta však poznamenalo zatčení jeho tatínka za jeho názory a činy nevyhovující komunistickému režimu. A jaké bylo vlastně dospívání za komunistického režimu? No, oblíbené bylo recitování. A čeho jiného než básní. S.K. Neumann o Stalinu. Tak narodil se ten, jenž lidstvu dráhu klestí ke komunistu prosloněným pláním. Tak narodil se člověk, tvůrce štěstí. Nebylo pádů hvězd a lidé kolem spali. Nebylo zjevení, znamení velkých mocí. Tak narodil se jedné zimní noci v gruzinské výšce gory soudruh Stalin. Další možností, jak se rozptýlit, byly taneční, ve kterých se paní Cívková blíže seznámila se svým manželem. V dospělosti paní Cívková vytvořila sbírku básní a dopisů, které jim posílala tatínek z vězení. Knihu nazvala Polibky v drátech a i také z ní jsme v jejím životě čerpali. Díky projektu jsme se dozvěděli plno nových věcí. Například, že láska na celý život nemusí začínat láskou na první pohled. A život paní Cívkové nás naučil nikdy se nevzdávat. Pojďme si teď její příběh poslechnout. Jitka Cívková, rozená Morávková, se narodila v roce 1900. Možnost být součástí tohoto výjimečného projektu bychom rádi poděkovali naší paní učitelce Ondrekové za její veškerou pomoc, podporu, čas a za její nevyčerpatelnou trpělivost. Dále vedení naší školy panu řediteli Žandovi. A náš největší dík patří naší pamětnici, paní Jitce Cívkové, za to, že nás provedla svým životním příběhem a za to, že nám dala aspoň trochu nahlédnout, jaké by bylo žít v tak nelehké době. Děkujeme. Poprosíme opět porotu, aby nám řekla nějakou zpětnou vazbu. Ale díky, jsem ráda, že jste tady zůstali na naše hodnocení. Podařilo se vám vytvořit vlastně sourodou reportáž s dramatičností okamžiku i celého příběhu. A já bych ráda vyzvedla zejména hodný hudební podkres, a to závěrečné poselství, které na mě udělalo velký dojem, děkuji. Váš příběh má určitě sílu. Každopádně příběh má sílu, to je zase úžasný, ale mám teda komentovat to, co jste předvedli před a po, tak to bylo taky úžasný. To, že jste to řekli z paměti, to bylo perfektní. To, že jste na básničku o Stalinovi zvolili karafiaty, to je bomba. Prostě. To jako úžasný detail, úžasný. A pak se mi líbí ta pokora, s jakou jste naslouchali tomu té pamětnici a vlastně i ta pokora v tom poděkování na konci. Čili klobouk dolů, díky. Taky kytici a certifikát, který dámy předají v tuto chvíli své pamětnici paní Jitce.